Nazdár, já vás vítám u našeho už dalšího vlogu. Vlogu číslo 5. To letí, co? Vlogu o médiích a reklamách. Což teda vlastně už víte z názvu tohohle videa. No ale než se k tomu dostanu, mám ještě něco na srdíčku. Není to nic velkého, jenom vám chci připomenout, že naše videa můžete sdílet, lajkovat, komentovat, no a vlastně cokoliv, či nás můžete jakkoliv podpořit. No a pro ty, kterým naše videa nestačí a chtějí se o nás dozvědět víc, máme i překvapivá zpráva, Facebook stránku. O kurva! Kam vlastně píšeme různé aktuality o naší tvorbě, o nás a tak dál a tak dál. Odkaz najdete na úvodní fotce našeho kanálu a nebo dole v popisku videa. Dost. Teď už se konečně dostáváme k hlavnímu tématu tohohle videa. Takže proč zrovna tohle téma? No, ona je to taková stránka, kde se generují témata pro youtubery. Ne. Všechna témata do vlogu, která mám z vlastních zkušeností, takže logicky tohle bude z vlastní zkušenosti. Přesně tak. A to první, o kterém to budu hovořit, jsou média. A tím média mám teď na mysli bulvární plátky. Já teď tady nebudu hovořit o TV Nova, TV Hovná nebo něco podobného. Asi je všem jasné, že tyto bulvární plátky často přehánějí. Dobře, tak hodně přehánějí. Dobře, tak občas i extrémně přehánějí. Ale já jsem v poslední době narazil na článek, který mě upřímně zaskočil. Já jsem si dal tu práci ho na internetu najít a je to přesně tenhle ten článek. Přesně jak jste mohli vidět, já jsem se dostal k těm novinám, narazil jsem na článek Brzo bohatý a Kuchařová, válka, obrat v jejich vztahu. No tak mi to samozřejmě nedalo. No když jsem přečetl prvních 5 řádků, tak jsem se dozvěděl, že jde o to, že budou proti sobě tancovat ve Stardance. Mně je samozřejmě jasné, že přesně tohle má být cílem toho titulku, aby se tak jako já na to všichni podívali a přečetli si to. No ale tohle už je trošku moc, ne? No a jako další téma jsou reklamy. Na serveru, kde mám e-mail, se začala asi před měsícem objevovat pořád ta samá reklama. Teda ono jich bylo asi 5, ale byly vlastně pořád to samý a bylo vidět, že je to odkaz na tu samou firmu a na ten samej výrobek. No a asi takhle, když jsem se na tu reklamu podíval, tak mi bylo jasné, že mám další téma do vlogu. Bohužel jsem si tu reklamu nebo ty reklamy nestáhl, takže zhruba před týdnem, kdy jsem se rozhodl, že tohle video začnu dělat, když jsem se na ně začal pomalu tak jako připravovat, ty reklamy byly prostě pryč. Ale ještě jsem nestrácel naději a pořád jsem mačkal F5, jestli jak se ty reklamy obměňujou, jestli tam náhodou nenaskočí, nenaskočila. No ale zoufat nemusíte, protože já jsem vás o tu krásnou reklamu nechtěl ochudit, a tak jsem ji v malování asi za 5 minut udělal taky. Dobře, dělal jsem to v gimpu, ale věřím, že v malování bych to udělal úplně stejně rychle. No takže tu reklamu máte zde. A jenom podotýkám, že ten text si pamatuju celkem přesně. Opravdu tam bylo, máma objevila přípravek proti vrázkám a dermatologové jí za to nenávidí. Klikněte prosím zde pro více informací. Ale abych vás neuchodil, shodou okolností jsem na internetu našel dost podobnou reklamu té, co jste právě viděli. A shodou okolností to bylo hned vedle válčícího Ondry Brzobohatého. No já myslím, že to, proč mi ta reklama přišla stupidní, je celkem jasné. Ta reklama byla prostě stupidní. Prostě když vidíte titulek Máma objevila přípravek a dermatologové jí za to nenávidí, je to přesně ten případ, kdy nevíte, jestli se smát a nebo plakat. Ale zas na druhou stranu má to i pozitivní stránky. Tak například si můžete být jistí, že jste viděli to nejhorší ve svém dni. No a tím už bych to pomalu ukončil. Je samozřejmě jasné, že já jsem půlku věcí, co jsem chtěl říct, zase zapomněl a neřekl. No takže pokud se vám video líbilo, dejte určitě like. Pokud se vám nelíbilo, mě to mrzí, no. No a jestli se vám hodně líbilo, tak ho můžete i sdílet, samozřejmě za to budu určitě strašně rád. No a pokud znáte a viděli jste nějakou podobnou reklamu, tak mi určitě můžete napsat dolů do komentářů nebo její obsah. Určitě strašně rád si ji přečtu. Pro dnešek je to už opravdu všechno a ahoj!
vlogu o reklamách a videích. Jasně, vlogu o reklamách a videích.